V danou chvíli nebudu už zdržovat a předám rovnou slovo Jitce Kolářové, aby to část diskuze otevřela. Takže dobré odpoledne ještě jednou. Mým tématem je teda reprodukce a obecně sdílené statky, tak to, co jsou sdílené statky, já tady už během dneška se postupně dozvídáme, ale co to je ta reprodukce? Je to slovo, které má strašně moc významu a někdy, když se mluví o reprodukci a sdílených statcích, tak se lidi třeba vyděsí, jako že to souvisí s hromadným sexem, tak se nebojte o tom mluvit, dneska nebudu. V kontextu vlastně commons se o reprodukci mluví ve významu nějaké reprodukce pracovní síly, pokud to vnímáme ve smyslu v nějakém jakoby, dejme tomu ekonomizujícím pohledu, ale pokud prostě opustíme ekonomický pohled, tak je to v širokém významu reprodukce lidské bytosti, lidských bytostí. Co to znamená? Je to strašně velká šíře činností od něčeho, co si asi představíte, jako nějaké vaření, praní, nakupování, obstarávání potravy, obstarávání topiva, obstarávání vody, ale je to třeba i nějaké jakoby, prostředí k vytvoření regeneraci sil, nějaké volnočasové aktivity, nějaké prostě příjemné prostředí doma. To, co to vlastně jakoby obnáší, ta reprodukce, se myslím hodně liší v různých společnostech, v závislosti nebo v různých státech, na různých územích a závisí to hodně vlastně na nějaké úrovni, dejme tomu industrializace, urbanizace nebo vůbec dejme tomu stavu té společnosti, protože třeba pro nás, jako lidi, kteří žijou v Praze, ta reprodukce asi bude znamenat něco jiného, než dejme tomu nějakou indickou vesnici v podhůří Himalají, jako tam potom později budu mluvit. Takže nejčastěji v kontextu nějakých jako industrializovaných západních zemích reprodukce znamená takové ty činnosti, které souvisí s prací v domácnosti a s péčí. Péčí o nějaké závislé osoby, ať už jsou to děti, nemocní lidé, staří lidé a tak dále. Tak tady jenom, abychom si uvědomili, co to vlastně ta reprodukční práce je. Je to drtivé většině ženská práce, tady jsem jenom vytáhla pár nějakých čísel, které asi možná znáte, nebo nějakým způsobem se s tou realitou setkáváte. V České republice, když se dělá nějaké výzkumy, tady ta čísla u toho prvního bodu jsou z roku 2010, co dělal Sociologický ústav, tak když lidé měli zhodnotit, kolik vlastně hodin odpracují v domácnosti za týden, tak může to odhadnout na 15,4 hodin a ženy 38 hodin, což je 2,5krát víc, než kolik vlastně odpracují muži. A když to vezmeme v kontextu toho, kolik hodin obnáší běžný pracovní úvazek, tak je to asi 70% vlastně pracovního úvazku, to, co ještě ženy jakoby v té práci, v domácnosti a v péči jakoby odpracují navíc. Takže je to významná jako suma práce, která se ale jako nikde moc nepromítá. My jsme dodrželi čas. Jak asi všichni pociťujeme, tak v současných, nejme tomu sociálních státech v západní Evropě nebo v západním světě je tendence nějakou veřejnou péči, teda jakoby státem poskytovanou péči, garantovanou péči, je tendence ji rušit a individualizovat. Co to znamená, ta individualizace, ve chvíli, kdy se zruší veřejné zdravotnictví nebo omezí mezi veřejné zdravotnictví, veřejné školství, veřejné prostě instituce, různé péče o děti, o seniory a tak dále. Ta péče se individualizuje a privatizuje. To jednak znamená, že se část té práce jaksi přesouvá na trh práce a služeb,
že se prostě ta péče, kterou jo, jinak zastávaly teda ty veřejné instituce, se jakoby jo, dostává, se komercializuje, nakupujeme ji na trhu, když si objednáme babysittingovou agenturu pro svoje dítě nebo nějakou pečovatelskou službu soukromou pro to, aby se staralo o naši babičku nebo dědečka. Ale samozřejmě ne všichni mají na to, aby si tady tu soukromou péči koupili, komerční péči koupili, takže druhým efektem vlastně rušení té veřejné péče, státem garantované péče, je to, že se to prostě přesouvá do jednotlivých rodin, kde jakoby už z historických, dejme tomu, nějakých důvodů ta péče dopadá na ženy. A jak už jsem vlastně o tom mluvila, už jsem to naznačila předtím, tak je to práce, která je neplacená a kolikrát ani není vnímaná jako práce. Je to, no a proč to vlastně takhle je, proč, nebo takhle, no, práci. Ta neplacená práce, kterou vlastně teda v drtivé většině ženy vykonávají, je nezbytným, prostě nezbytnou podmínkou pro fungování kapitalismu, protože jak asi se tady shodneme, tak kapitalismus prostě a ta jeho logika vytváření zisku spoléhá na nějaké externality, na něco, z čeho může prostě brát, co může využívat jako zdroj. A to je typicky, jsou to buď přírodní zdroje, nebo je to právě lidská práce. A co se týká té reprodukční práce, tak je to úplně nezaplacená práce žen v domácnosti nebo v té pečovatelské sféře. Nevím, jestli jste někdy slyšeli o Marii Hajsové a jejím rozvodu. To byl takový jeden z mála případů, kdy se v českém prostředí vůbec jako došlo k nějakému naťuknutí zhodnocení reprodukční práce. Ono se v roce 2000, Marie Hajsová je jako česká významná ekofeministka a v roce 2008 se rozváděla a soud vlastně jí přiřkl, že má svému manželovi zaplatit polovinu bytu, ve kterém společně žili a potom rozvodu vlastně ten byt připadl, takže ona měla jako doplatit. A Marie prostě argumentovala, ale můj manžel jako v tom společném období, kdy jsme spolu žili, investoval společné peníze do nějakých akcí a mě vlastně a vlastně soud jakoby ty peníze, které získal ten manžel z těch akcí, vůbec jakoby nepřiřkl jim oběma, prostě to zůstalo jenom tomu manželovi, takže ten jakoby ten společný majetek nějakým způsobem využil, ale ty jakoby ty výnosy si nechal a ta Marie vlastně ještě musela jakoby doplácet ten byt, takže se naštvala a řekla, ale já jsem tady prostě 22 let pracovala v domácnosti, vychovávala jsem naše děti, pečovala jsem o ně a jako vlastně ta práce je úplně, není nějak zhodnocená, nikdo to vlastně nevidí. Tak udělala takovou úplně jednoduchou kalkulaci a spočítala, že za těch 22 let vlastně odpracovala práci v hodnotě 5 milionů korun. Ale když s tím argumentovala u soudu, tak jí bylo řečeno, že to jsou neprokázané náklady a že je to zjevně nějaké jako zřízení, na kterým se na začátku toho soužití s tím manželem zjevně museli dohodnout, takže vlastně to úplně bylo jako smeteno ze stolu. Tady s tím tématem zhodnocení reprodukční práce, ale samozřejmě nepřišla poprvé Marie Hajsová v roce 2008, ale takovým významným hnutím, které tohoto artikulovalo, bylo hnutí Wages for Housework, neboli mzda za domácí práci. To vzniklo v 70. letech v Itálii a pak se velice rychle rozšířilo třeba do USA a dalších zemí. Významnými zastupitelkami, teoretičkami a i aktivistkami jsou Nicole Cox, Silvia Federici, Maria Rosa de la Costa a Selma James. Z nich asi nejspíš budete znát Silvii Federici, protože ta se tím tématem zabývá v trochu jakoby jiném kontextu do dneška a já o ní taky dneska budu hodně mluvit. Wages for Housework byl vlastně takový asi nejjednodušší
nejjednodušeji řečeno marxisticko-feministická kampaň, která měla za cíl upozornit na hodnotu neplacené práce, na roli neplacené práce a jednak teda jako ve vztahu ke kapitalismu, ale i ve vztahu k dělnickému hnutí. Tady koukám, že se mi hned zobrazil poslední bod, vám ho jenom řeknu. Takže nějaké základní teze Wages for Housework byly jednak ty, že, jak už jsem říkala, že prostě pro to, aby kapitalismus mohl fungovat, tak je nezbytná nějaká práce, která prostě zajistí regeneraci té pracovní síly, to by prostě ty dělníci druhý den zase mohli jít do práce, odvádět tam nějaký výkon, ze kterého prostě kapitalismus bude těžit, na kterém bude budovat svůj zisk, tak proto je nutná nějaká práce, aby se oni jako by mohli odpočinout, aby se měli do čeho oblíknout druhý den, aby přišli do práce sytí a tak dále. Takže vůbec jako Wages for Housework se snažili upozornit na tuhle tu masu práce, která ale jako nebyla nějak viditelná. Další argument byl takový, že vlastně ta práce v domácnosti je ztotožňovaná s ženskostí, jako kdyby to bylo prostě něco, co vychází z přirozenosti žen. A proto to vlastně ani jakoby není práce, protože to je něco, co ty ženy vlastně chtějí dělat, musí dělat, protože to prostě vychází z nich samotných. A Wages for Housework taky tvrdili, že jako je velice problematické to, že dělnické hnutí vůbec jakoby nevnímá nějaké stížnosti žen, které pracují v domácnosti, nebo i těch samozřejmě, které pracují v zabitu, ale ještě mají tu druhou směnu v domácnosti, že vlastně jakoby nevnímá to, že oni říkají, ale my jsme taky pracující, my prostě taky chceme nějaké podmínky lepší v práci. A tohle, tyhle ty vlastně všechny jakoby aspekty se tam velice podporovaly, že vlastně i ty sami dělníci, kteří byli aktivní dělnickým hnutí, jako odmítali vidět tuhle tu roli žen a odmítali prostě přiznávat to, že by oni taky se měli jako podílet na aktivitách dělnického hnutí. A proto vlastně jako ta Wages for Housework byla jako velice takové silné, nebo snažili se jako hodně silně argumentovat. A jeden z takových jejich klíčových požadavků byl právě požadavek mzdy za práci v domácnosti. Protože oni tvrdili, že vlastně jakoby to dělnický hnutí častokrát tu práci vnímalo nebo stotožňovalo s prací za mzdu. A ve chvíli, kdy za práci žádnou mzdu nedostáváte, tak to prostě práce není. Takže Wages for Housework tvrdili, my chceme prostě mzdu a potom možná tady uvidíte, že i ta naše práce má nějakou hodnotu. Ale nešlo tam primárně o to, aby prostě ty ženy, které pracují v domácnosti, tu mzdu získaly, ale bylo to nějaký jako prostředek, jak poukázat na celý tady ten systém, že prostě kapitalismus nutně potřebuje tu neplacenou práci, protože ve chvíli, kdyby se všechna ta práce, která je neplacená, měla zaplatit, tak ten systém se zhroutí, protože by to nebylo, ta společnost by nebyla prostě schopná to zaplatit, zaměstnavatelé by odmítli zaplatit vlastně těm, dejme tomu dělníkům, tak strašně vysoké platy, aby oni ještě mohli zaplatit třeba těm svým manželkám za to, že pracují pro ně v domácnosti. Wages for Housework dneska asi jsou možná zapomenutý, ale ty dozvuky těch jejich aktivit nebo myšlenek jsou, najdeme třeba v hnutí sexuálně pracujících nebo lidí, kteří poskytují péči třeba v domácnostech a vlastně vůbec nemají nějak ošetřené pracovní podmínky. Jako vůbec se nemůžeme bavit o nějakých odborech, nebo dnes už možná existují odbory sexuálně pracujících, ale třeba lidi, kteří poskytují péči v domácnostech, třeba takové, kdy přímo ta osoba třeba s tou rodinou žije a poskytuje tam často 24-hodinový servis denně, tak vůbec jako nemají žádný zastání nikde. Není tam vymezená pracovní doba, tam zda je často velice nízká, pracovní podmínky dost často vykořisťovatelské,
tím, že vlastně dost často tu sexuální práci i pečovatelskou práci dělají lidi s nějakou migrantskou historií, takže tam jakoby ta pozice je jako velmi prekární. Tak. Jak teda souvisí ta reprodukční práce s obecně sdílenými statky? Myslím, že to tady taky dneska padlo, že vlastně jakoby v současnosti kapitalismus hodně moc těží z nějaké izolovanosti, roztříštěnosti produkce, reprodukce a spotřeby. To znamená, že lidi vlastně jakoby více spotřebovávají ve chvíli, kdy prostě se ta reprodukční práce nezajišťuje nějak kolektivně, tak vlastně každá domácnost má svoji pračku, vlastně jakoby to kompletní vybavení. A vlastně jakoby vykonává tu reprodukční práci izolovaně a taky díky té izolovanosti vlastně se jakoby nějak ty lidi moc nebouří, protože dost často mají vlastně jakoby problém uspokojit ty svoje potřeby za hlediska té reprodukce a často to vnímají, jako, že to je jejich problém, jako, že třeba já nezvládám prostě chodit do práce a ještě se teda postarat o nemocnou babičku a o dvě děti a ještě teda vyprat a prostě uvařit večer a je to nějaký můj problém, prostě nevidím, že to je prostě nějaká systémová věc. Takže právě Silvia Federici, která je takovou významnou teoretičkou reprodukční práce jako sdíleného statku, tvrdí, že ve chvíli, kdy začneme tu reprodukční práci vnímat jako něco, co je možné sdílet, komunizovat, tak vlastně zakládáme jako významnou změnu společnosti. Tak, jaká jsou teda ta pozitiva sdílené reprodukční práce? Jednak je to teda úplně to první, co nás napadne, je, že ta péče, kterou poskytujeme, nebo ta práce, kterou vykonáváme, má jakoby lepší výsledky, protože ve chvíli, kdy to nebudu jenom já, kdo se stará o nějakou tu osobu, která je na mě závislá, ale bude to třeba dalších 5 lidí, tak prostě já z toho nebudu tak strašně vyčerpaná a ta péče ale zároveň bude zajištěna. Určitě asi znáte ze svého dětství, že třeba vaši rodiče se prostě domluvili se sousedy, nebo ještě teda za mého dětství to tak bylo, nevím, jak je to dnes v těch anonymních developerských barácích, kde vlastně nikdo na patře nezná svoje sousedy, ale tak možná dřív to ještě tak bylo, zlatá minulost. Tak se vlastně domluvila skupina lidí a střídali se v nějakém dohledu nebo výchově dětí a ty ostatní mohly se třeba věnovat nějaké jiné činnosti. A zároveň vlastně tohleto jakoby střídání se v té sdílení té odpovědnosti, sdílení té péče posiluje i vazby uvnitř nějaké té komunity, takže ta je potom jakoby silnější, funkčnější. Logicky nás taky asi napadne, že sdílení té reprodukční práce přináší menší náklady ve chvíli, kdy se třeba, protože mluvíme třeba o nějakém společném vaření, tak ve chvíli, kdy nakupujeme větší množství pro víc lidí, tak třeba ty ceny jsou nižší, odpadá třeba extra náklady za nějakou dopravu, že musíme někam dojet a tak dál. Takže to je takový benefit pro ty jednotlivce. Další pozitivum je v podstatě nějaké trochu vyvázání se s fungováním trhu práce i zboží, protože ve chvíli, kdy prostě opravdu jakoby tu péči vykonáváme v rámci své komunity, mimo to, že bychom si ji nakupovali, tak prostě nejsme už jako závislí tedy na té logice trhu, která je často jakoby dost znesvobodňující. No a to poslední pozitivum, o kterém jsem vlastně už mluvila, který jako hodně prosazuje právě Silvia Federici, je nějaký revoluční potenciál té sdílené reprodukční práce, protože ve chvíli, kdy prostě zajišťujeme všechny činnosti, které v podstatě souvisí s nějakým udržením života, naší existence, což je vlastně veliká široká škála činností,
tak prostě v těch komunitách vzniká nějaká solidarita mezi lidmi, začnou se nějakým způsobem sebeorganizovat a je to nějaký projev prefigurativní politiky, což je vlastně což je prostě takový hezký slovo, protože už dneska se snažíme žít to, co bychom chtěli, aby bylo jedno v té naší vysněné společnosti. Co se týká nějakých příkladů toho sdílení té reprodukční práce, asi vás možná zklamu v tom, že jako nevím o zas tak moc jako skvělých příkladech, se kterých minimálně jako v České republice, ale nějaké příklady jsou. Jak už to asi vyplývá, tak jsou to velmi často ženské aktivity, protože zase ne z toho důvodu, že by to byla nějaká přirozenost žen, že prostě se starají o to vaření a to rození dětí a jejich výchovu, ale prostě proto, že jakoby historicky byly víc jakoby závislé na nějakém přístupu ke sdíleným statkům a proto jako vlastně byly taky ty první nebo ty, kdo je jako častěji bránili. Příkladem jsou třeba, většinou jsou to teda docela staré příklady, o kterých tady budu mluvit, třeba takzvané OLA komunist, což byly, dejme tomu, komunitní kuchyně, které vznikaly v Chile a v Peru v 80. letech, když tam vlastně vypukla ekonomická krize, myslím, že to bylo taky vlastně v souvislosti s tím, co vlastně dělá měnový, teda mezinárodní měnový fond. Takže vlastně pro jednotlivé rodiny, jednotlivé ženy už přestalo být prostě ekonomicky únosný, aby nakupovali a vařili sami, takže se prostě v nějakém sousedství, v nějaké skupině prostě sešli a řekli si, pojďme to prostě dělat společně. A tak prostě vznikly komunitní kuchyně. Další dva příklady, Green Belt Movement a Chybko Movement, jsou možná z našeho pohledu víc environmentální hnutí, ale uvidíte za chvilku, jak o tom budu mluvit, tak vlastně pořád to zapadá do té logiky reprodukční práce. Green Belt Movement vznikl v Kenii v 70. letech a Chybko v Himalajích taky v 70. letech na začátku a oboje vlastně byla nějaká reakce na ničení životního prostředí. V té Kenii šlo o to, že vlastně masovou těžbou, průmyslovou těžbou dřeva docházelo k odlesňování půdy, ničení prostě její hodnoty, docházelo k vysychání vody a vlastně nebylo ani jako žádné topivo, takže to prostě úplně jednoznačně mělo negativní dopad na zajištění života nebo obživy lidí. Ženy museli chodit najednou mnohem víc kilometrů někam pro vodu, neměli čím topit. Ty políčka, které obdělávali, tak prostě najednou nebyly schopni se s ní uživit. Takže se prostě řekli, že začnou sázet stromy, aby vytvořili takový zelený pás. Ale nebyla to... Nebyla to teda jenom čistě environmentalistická aktivita, jako je třeba ochrana národních parků tady v České republice, ale prostě se šlo o to, že ta jejich motivace pro ochranu přírody byla taková, že oni v té přírodě prostě žijou a potřebují prostě se na ní jako uživit a to průmyslové využívání krajiny prostě je jednoznačně v rozporu s nějakou možností lidí jako v té krajině žít. Něco prvního teda bylo i to Chybko, který vlastně chránilo taky lesy před kácením. Trochu jiný příklad je brazilské hnutí bez zemků, kde vlastně zase to byly většinou ženy, které obsazovaly zemi, ze které byly vyhnané, protože ta země se právě jakoby privatizovala nebo prostě jim byla nějakým způsobem zabraná, tak ji znovu jakoby okupovali nebo okupovali na jiných místech. A kromě teda téhle té činnosti taky sdíleli různou jakoby reprodukční práci, vaření, mytí nádobí a tak, že se na to vlastně podílela celá ta komunita. Co se týká nějakých českých příkladů, tak víc ty jakoby ekologické nebo ty, které se týkají třeba bezpečnosti dětí, tak to
dělali třeba jeho české nebo pražské matky, ale to je spíš takové jako na pomezí nějaké nevládky, jestli úplně nevím, jestli se to dá zařadit do reprodukční práce jako pomoc. Přijde mi, že možná nějakým příkladem jsou třeba mateřská komunitní centra, která v určitém smyslu vlastně tu reprodukční práci dělají spolu, sdílejí to, ale jsou tady taky nějaké třeba potravinové banky, které vznikají z toho, na těch příkladů je poměrně málo. Ještě takový poslední důležitý bod, který bych chtěla říct, je, jak už jsem teda říkala, že vlastně globální kapitalismus výrazně rozpojil produkci, reprodukci a spotřebu, takže vlastně už dneska vůbec nemáme ponětí o tom, za jakých podmínek se prostě vytváří věci, které spotřebováváme, nebo za jakých podmínek žijí lidé, kteří prostě ty výrobky pro nás produkují, takže vlastně je mnohem jednodušší přírodu i lidi vykořisťovat, protože ty spotřebitelé prostě jako většinou nevidí, co se při té výrobě děje. A celé tady to rozpojení vlastně vede k nějaké ignoraci a nezodpovědnosti spotřebitelů. A socioložka Maria Mies, která je taky takovou významnou jako feministickou aktivistkou, říká, že ta produkce našeho života je vlastně produkcí smrti někoho jiného. To, že my můžeme žít, znamená, že někdo jiný na úplně druhé straně zeměkoule umírá. A na to vlastně Silvia Federici říká, že není možné prostě plně sdílet nějaké statky, nebo pokud prostě neodmítneme stavět ten náš vlastní život, tu naši vlastní reprodukci na tom, že někdo jiný na druhé straně třeba světa umírá nebo trpí. A pokud prostě se nezačneme chápat jako nějak propojení s těmi lidmi, nezačneme prostě vidět ty podmínky jejich reprodukce. Takže to myslím, že je asi sdělení, se kterým se dá zakončit tahleta prezentace a vám děkuji za pozornost. Já děkuji Vítce Kolářové za velmi pěkný příspěvek o reprodukční práci a o tom, zda a jak reprodukční práce může být sdílená. Ten příspěvek byl natolik podnětný, že mě přitom napadla jedna věc, o kterou bych se rád podělil. A sice pojďme po skončení konference napochodovat před odborovou centrálu a požadujme založení OSTP, to je Odborový svaz doma pracujících. To je organizace, do které já bych velmi rád mimochodem vstoupil. A myslím si, že by českým šovinistickým odborům prospělo, kdyby dokázali vlastně pojmout to, o čem tady Jitka mluvil, protože nejenom, že nevidíme vlastně téměř odborářky v médiích a podobně, protože znám jenom dvě z těch 30 svazů, ale především prostě to neexistuje na úrovni odborů a to, co prosazují na tripartitě jako téma. Ale to předbíhám, to snad bude prostor pro diskuzi. Jestliže jsme v tom prvním panelu dopoledne postupovali od obecného ke konkrétnímu, tak teď se mi líbí, že je to zrcadlově opačně. Postupujeme od té vlastně nejnižší úrovně, na které funguje reprodukční práce. Nejnižší ne v nějakém pejorativním slova smyslu, ale právě naopak, od té nejzákladnější, nejdůležitější úrovně. Postupujeme vlastně větším sociálním celkům, pokud byste souhlasila.